To je moc, moc pěkná hračka. Tak pojď. Nendu.
ne? Co to neseš? Křídla jsem našel. Krásný. Máš k ním trup? Hele, jak ním mám trup? Ty vole. To je hromádka neštěstí. Pilot nepřežil. Dvakrát, ale na kameře jednou. Srovnám. Tak zkus nemluvit. Tak od velkých jsme se přesunuli k malým. Tak pojďme, Žilina.
schodu tam není moc. Jsi byl to? Jak jim to sluší? Jo, ne, to mě bylo. Je to zabržení. Tak se kolíbe. No. Naši brzdy jsou naplno, jo.
No to je krásné. A už to levá zatáčka. Výkon. Levá zatáčka.